Předminule zabývali tou knihou Stevena Pinkera o lepších andělech naší přirozenosti, tak jsem si říkal, že bych měl ještě něco říci o jeho novější knize, která se jmenuje Enlightenment Now, neboli doslova přeloženo Osvícenství teď. Ta ještě do češtiny přeložena nebyla. Vyšla v originále v roce 2018. Je podle mě také pozoruhodná. V mnohem navazuje na ty anděly. Zase přináší velký objem dat o tom, jak se život lidstva v posledních desetiletích mění k lepšímu. Teď nejde jenom už o násilí a věci s ním spojené, jak tomu bylo v té předchozí knize, ale jde o všemožné aspekty, podle kterých by se dalo měřit, jak dobře nebo špatně lidstvo žije. A to znamená dětská úmrtnost, přístup k vodě, přístup dětí ke vzdělání, různé nemoci a podobně. A tak jako v té předchozí knize se Pinker i tady snaží pomocí čísel a tabulek ukázat, že si vedem ve všech těchto ohledech opravdu velmi dobře v tom smyslu, že si to parametry během posledních desetiletí opoznání zlepšili. Pinker, a já si vemu tu jeho knihu, Pinker to hodnotí následujícím způsobem, cituji: tady máme šokující zprávu. Svět učinil úžasný pokrok, ať už měříme podle jakéhokoliv myslitelného měřítka toho, jak dobře se lidem žije. A tady je druhá šokující zpráva, pokračuje Pinker. Téměř nikdo o tom neví. Tak to je vlastně motiv obou těch Pinkerových knih. A tady vlastně jsou paralelní, teď dělám takovou drobnou odbočku, další pozoruhodné knize, která se jmenuje Faktomluva, kterou napsal švédský vědec a aktivista, bohužel už myslím zesnulý Hans Rosling, která je také plná tabulek a čísel dokazujících, jak si lidstvo za poslední desetiletí polepšilo. Takže Pinker má pocit, že lidé jsou převážně přesvědčeni, že svět spěje do nějaké záhuby a že všechno na zemi, co se může zhoršit, se zhoršuje. Pinker se snaží ukázat, že to vůbec není pravda a že je poněkud nepochopitelné, proč tohle lidi neberou v úvahu. V této knize jde ale ještě o něco jiného. Jde o to osvícenství, které má v titulu. Pinker říká, že ta kniha je o tom, jak by se dali promyslet ideály osvícenství rozumem 21. století. Co tím myslí? Já bych si tady dovolil udělat zase odbočku k takovým svým vlastním úvahám. My jsme v posledních
letech byli svědky všelijakých teroristických útoků různých náboženských fanatiků, tedy i útoků jiných než vyloženě náboženských fanatiků, ale mnoho z nich měli na svědomí ti náboženští fanatikové a část z nich to byly sebevražedné útoky. Jakkoliv mě není nic odpornějšího než nějaký takový náboženský fanatismus, tak jsem si říkal, je to pozoruhodné, že ti lidé jak si vyznávají takové hodnoty, že se pro ně jsou ochotni i obětovat. A to zřejmě někteří z nich relativně ochotně. Není to vlastně tak, že oni mají nějaké ty hodnoty, buď je vedou k nějakým takovým těm zvráceným činům. A my a rozmazlení, zhýčkaní obyvatelé západního světa už nemáme vůbec žádné hodnoty, jenom špekulujeme o tom, jak žít co nejlépe a s co nejmenším úsilím. No, říkal jsem si, on to tak přece jenom není, tak vzpomeňme si na ten teroristický útok na ta americká dvojčata a na ty spousty newyorských hasičů, kteří se prostě hrnuli do těch dvojčat zachraňovat lidi, přestože se dalo předpokládat, že tam mnozí z nich zahynou. To znamená, já mám dojem, že když na to přijde, tak i my jsme ochotni se za ty své hodnoty obětovat. Ale už trochu komplikovanější je říct, co jsou těmi našimi hodnotami. Ta společenství vedená těma náboženstvíma a mají ty hodnoty někde úhledně sepsané, často o nich moc nepřemýšlejí, ale mají to dáno, co by měli a neměli dělat. Já myslím, že my ty hodnoty taky máme, ale nemáme je moc dobře nikde sepsané. Proč se ti hasiči pouštěli do těch dvojčat, přestože je tam s dost velkou pravděpodobností čekala smrt? No, protože měli pocit, že lidé si musí navzájem pomáhat. A že dává smysl i obětovat svůj život, abyste zachránili život někoho jiného. Tak to patří k nějakým těm našim hodnotám. Myslím, že jednou z těch ústředních našich hodnot je odpor a předcházení utrpení. A to si myslím, že souvisí s tou předchozí Pinkerovou knihou, kde tedy je názorně vidět, jak v té západní společnosti klesá ta tolerance k jakémukoliv násilí. Tak si myslím, že my máme odpor k jakémukoliv utrpení. Samozřejmě je možné pomocí nějakého utrpení předejít nějakému ještě většímu utrpení. Ale jinak nám utrpení nedává žádný smysl. Tím myslím, že se ta naše liberální kultura liší od těch náboženství, v kterých většinou utrpení a někdy utrpení pro utrpení dává nějaký a někdy i hluboký smysl. Takže prostě já mám dojem, že ten problém je, že my neumíme dost dobře popsat, artikulovat ty hodnoty, které vlastně tvoří nějakou tu souřadnou soustavu našich životů. A Pinker má v této knize pocit, že takový jazyk, který by šlo tyto hodnoty artikulovat, je právě jazyk osvícenství. Připomeňme jen tak velmi stručně, jak to s tím osvícenstvím bylo. Tak předtím měli lidé převážně pocit, že jsou nějakými figurkami v řádu světa, že neřídí své osudy sami a že je řídí někdo z vrchu. Že jsou nějaké jaksi figurky na šachovnici, s kterými ty šachy hraje někdo moudřejší než oni sami,
který je někde nahoře a každému z nich přiřadí nějakou roli a pak je ještě někam postrkuje. V tom osvícenství se objevila svůdná myšlenka, že nás neřídí nikdo zhora, ale že řídíme a můžeme řídit my sami sebe. A dokážeme to proto, že máme rozum, který nám dovoluje se rozhodovat. Takže podle Pinkera je klíčovou věcí v tom osvícenství ten rozum a ten důraz na to, že ten rozum je to nejdůležitější, co máme. Já nevím, jestli to je dneska úplně populární názor, protože já myslím, že mnoho lidí se domnívá, že rozum není úplně důležitá lidská vlastnost, že důležitější je něco třeba jako víra, cit nebo podobně. Já přečtu, jak to formuluje Pinker. On říká, ideály osvícenství jsou výsledkem lidského rozumu. Vždy však zápasí s dalšími součástmi lidské povahy. S lojalitou k tlupě, podřizování se autoritě, magickým myšlením či sváděním neštěstí na zlosiny. Druhé desetiletí 21. století je svědkem vzestupu politických hnutí, které své země vykreslují jako tlačené do pekel zlovolnými silami, kterým může odolat jedině silný vůdce, který svou zemi zvrátí nazpět a učiní ji znovu velikou. Tato hnutí jsou podporována povídáními, která sdílí mnozí z jejich nejzuřivějších odpůrců, podle kterých instituce modernity selhaly a každý aspekt života je v prohlubující se krizi. Obě strany jsou tak v makabrózní shodě na tom, že zničení těchto institucí udělá ze světa lepší místo. Tak Pinker má to podezření, které mám já, že rozum v současné době se netěší moc velké úctě a má současně pocit, že to je špatně. Že osvícenský důraz na rozumu je to, co teď potřebujeme. On říká třeba nějakou zajímavou věc. Už v momentě, když se rozhodujeme, jestli máme dát přednost rozumu, nebo řekněme citu, nebo víře, nebo ještě něčemu jinému, tak už usuzujeme. To znamená, už je v chodu náš rozum, pomocí kterého vybíráme, co je lepší. To znamená, rozum podle Pinkera tkví někde hlouběji než cokoliv ostatního. Je pro nás podstatnější než cokoliv jiného. To znamená, Pinker říká, my bychom se měli vrátit někam k tomu osvícenství. My bychom měli oprášit jeho hodnoty, protože to je to, co je pro nás podstatné dnes. Tahle ta víra v rozum a potažmo v jeho nejsystematičtější produkt vědu může pro některé lidi dnes znít poněkud naivně. Zase řeknu přídomky, které Pinker vyjmenovává, kterých se může člověk, kdo hovoří o pokroku, dočkat v současných Spojených státech. Tak Pinker říká, že tak o takovém člověku se bude říkat, že má slepou víru a kvazináboženské přesvědčení, zastaralé předsudky, zastává chybný příslib mýtu pochodu vpřed k nevyhnutelnému pokroku, je roztleskávač vulgárního amerického budovatelství se zapáleným duchem ideologie správních rad Silicon Valley a obchodní komory, je příznivec pokrokářského vidění historie, naivní optimista
a tak dále, a tak dále. A tohle všechno pravděpodobně někdo Pinkerovi napsal nebo řekl. Já myslím, že Pinker rozhodně je optimista, což já mu úplně schvaluju. Naivní, myslím, není. Podívejte, já myslím, že ta čísla, která nám předvádí, jsou opravdu nějak těžce zpochybnitelná. Jestliže třeba v roce 2015 bylo na Zemi 14% hladovějících lidí, tak to je na jednu stranu strašné a není to určitě něco, co bychom měli oslavovat. Jestliže ale současně víme, že v roce 1990 jich bylo 47%, a samozřejmě to počítání není úplně přesné, tak i kdyby byl prostě ten rozdíl nějaký menší, tak stejně je obrovský. No tak to důvod k nějaké oslavě je, to je teda dramatické zlepšení. Podobně v roce 2015 umíralo něco přes 4% dětí do 5 let. Zase to není něco rozhodně, z čeho bychom měli mít radost. Na druhé straně v roce 1990 to bylo dvakrát tolik. A takhle můžeme procházet všechny ty ukazatele, které Pinker předvádí. Takže mně se zdá, že ten optimismus je na místě. Nejvíce samozřejmě nemůžem propadnout. Není to tak, že teď bychom měli založit ruce a oslavovat. Ale tato čísla nám říkají, že to, co se na světě děje, můžeme ovlivnit. Že když proto něco děláme, tak to má efekt a někdy výrazný efekt. To znamená, dává smysl v tom pokračovat. Dává smysl se pro ty lepší zítřky angažovat. Já myslím, že dnes žijeme v takové době plné pesimismu. A jestliže někdo, jako je Pinker, nám dovede vysvětlit, že jsou i důvody k nějakému třeba i opatrnému optimismu, je to velmi, velmi záslužné. A může nás to vést k tomu, že nebudeme tedy paralyzováni tím, co nám připadá jako sestup světa do pekel, a budem dělat něco pro to, aby ten svět byl ještě lepší, než je.